zaměřit nebo ukázat nějaké herní kombinace, které se v současném stolním tenise trénují. Ty kombinace rozdělujeme na pravidelné kombinace, nepravidelné kombinace a kombinace se servisem. A začneme těmi pravidelnými kombinacemi. I pro začátečníky, i pro profesionály je jedna dobrá kombinace, a to tak, že hrajeme z backhandu dvakrát, z forehandu dvakrát do jednoho místa. Můžeme si určit, jestli chceme hrát do backhandu nebo do forehandu. Taková ta základní varianta je, že hrajeme do backhandu. Pro ty amatéry je to dobré v tom smyslu, že se naučí koordinovat ty své pohyby, hrají v pohybu, ty údery, mají možnost zahrát si dvakrát tady. Dvakrát tady je potom i jedna varianta, 1-1, ale to je trošičku složitější, proto jsme vybrali tady tuto kombinaci. Pro ty profesionály je to jedna z kombinací, jak se vlastně zahřát nebo se připravit na nějaké utkání. Po případě profesionálové ještě používají jednu variantu tady v té kombinaci, že vědí, že se hraje 2 a 2 a někdy si ten jeden úder backhandový oběhne forehandem, aby měli nějakou změnu. Další kombinace bude opět pravidelná kombinace, která se využívá taky hodně k tomu, aby se člověk rozehrál, a to budeme hrát pravidelně backhand, střed, backhand, forehand a opět se vrátíme zpátky. S tím, že ta kombinace se opět může trošičku pozměnit v tom smyslu, že ten hráč, který hraje, tak si může volit údery, hlavně tady z té backhandové strany, z toho rohu, že si občas tady ten roh oběhne a zahraje taky forehandem. Nyní přejdeme k pravidelné kombinaci, která patří k nejtěžším, která se jmenuje televizní kombinace neboli Falkenberg, a to proto, že pochází ze švédského městečka Falkenberg. Hraje se tím způsobem, že zahrajeme backhand, backhandový roh oběhneme forehandem a z forehandu opět forehandem. Takto pořád neustále dokola. Ukázali jsme si 3 varianty pravidelných kombinací a nyní přejdeme na kombinace nepravidelné. To znamená, že může se vycházet v té kombinaci vždycky třeba z 1 nebo 2 bodů, kde se bude hrát, a potom třeba ten třetí úder od toho soupeře přijde někam, kamkoliv na celou tu plochu, buď to stolu nebo na určitý bod, ale nepravidelně, aby ten hráč, který tady tu kombinaci hraje, nevěděl, kam mu ten míček přijde. Já jsem vybral 3 nepravidelné kombinace. Ta první je celkem, si myslím, i zvládnutelná potom pro pokročilejší stolní tenisty. To znamená, budu hrát 1 nebo 2 backhandy, 1 nebo 2 forehandy. Další nepravidelnou kombinací, která se používá stále častěji a častěji, je kombinace, která se nazývá střed-roh. Znamená, začínáme úderem, pokud možno forehandovým topspinem ze středu stolu, zase do backhandu spoluhráče nebo sparring partnera, a ten poté zahraje buď to backhandový roh nebo forehandový roh.
opět střed, nějaký roh, střed, nějaký roh. Patří tato kombinace celkem náročným kombinacím, takže bych doporučoval spíš pro pokročilejší stolní tenisty. Teď si ukážeme třetí nepravidelnou kombinaci, která se potom postupně může i rozšířit dál. Začneme tou variantou, že budu hrát po backhandu a můj kolega sparring partner mě prohodí kdykoliv do forehandového rohu. A zase se vrátím zpátky do backhandu, několik backhandů zahraju. Prostě čekám, až on mě prohodí do forehandového rohu. Tato kombinace se dá potom rozšířit tou variantou, že se opět hraje po tom backhandu a sparring partner zahraje buď to střed a nebo forehandový roh. A opět se vrátíme, zahrajeme několik backhandů, střed nebo roh. Takže my začneme tou první variantou. Teď přejdeme na tu druhou variantu té kombinace, to znamená, zase mě bude držet po backhandu a bude mě změnit, nebo změním je potom dalším úderem, buď to do středu, nebo do forehandu. Po nepravidelných kombinacích přejdeme na kombinace se servisem. Vybral jsem taky 3 kombinace, které dost často používám. Ta první je taková, že budu servírovat a můj sparring bude hrát buď to krátce do forehandové půlky stolu, nebo dlouze do backhandové půlky stolu. A já se budu hrát z toho krátkého míčku krátce zpátky, potom už hrajeme všechno, anebo z toho dlouhého zahraju topspin nebo útočný úder do jeho backhandu, on už může hrát taky všechno. Třetí kombinace se servisem, kterou jsem dneska vybral, je kombinace tato. Budu hrát servis, zase jakýkoliv, pokud bude dlouhý, okamžitě se přichází do volné hry. A jinak můj sparring přijímá, jakkoliv bude chtít dlouze, flipem, krátce, ale moje první 2 míčky budou vždycky směřovat na střed stolu.